Ahoj lidi, zdravím vás u nového videa ze hry Crafting and Boarding. Dneska jsem tu společně s Knedrem. Čau lidi! A my si dneska zahrajeme One Block. Ne, já padám! Takže uvidíme, jak nám to půjde a dejte like a odběr. A připravte se. Odběr na můj kanál, tak se jmenuji když tak Bezdrátový Knedr, jo. Prosím, neptejte se, jak se jmenuji ten název. Proč mám prostě křeslo? Hej, Heku, za jak dlouho se napojíš? Už jsem tu. Jestli jsi nevšim to v chatu. Počkej, tak já jsem se vyšel nějak napojit. Počkej. Zapni mi cheaty. Jaký cheaty? Běž do takový pauzy, jak máš úplně nahoře. Na to klikni a tam pak máš vlevo to hráče. Klikni na mě a tam dej operátor. Tak jsme oba dva operátorové. Už? Jo, dobrý. Okay. Jo, a prosím vědět, kde seš. Už se jdu na tebe teleportnout. Dobrý, jsem tu. Kamo, co to je za texturu? Koukni si na můj skin. A ty na můj, vidíš, jo? Yes, nice. Jdeme, já ti dám nějaký základní věci. Hej, mám tě taky? Ok, lidi. Já mám zaparovač. Ale tak nezapaluj. Hej, nezapaluj. Já spadnu. Co to dělá mapa? Vyhazuju do vesmíru. Protože já už mám plný inventář. Já to hodím pryč. Hej, nejdětuj mě. Mě skáče pořád reklama. No, s tím já nic neudělám. No. Ok, lidi. Já vám ukážu trik. Pec se ti spálila. Hoří ti pec. A to doslova. Doslova ti hoří pec. Pec nám spadl drap. Hej, Dané. Co je? Teda. Kamo. Hej. Nezapomeň si na něco. Máš mi říkat to. Jo, promiň, ale tak to tady, kámo, mě to tady hoří. Je to tady takový šťavný. Tak si nastav, aby se nerozšířil to oheň. Hotovo, je to nastavený. Oheň se už ti nebude šířit. Hotovo, a mi to jedno. Stejně si ti už nebude šířit. Takže to budeš mít jenom na jednom to. Zapínám souželnice. Ok, lidi. Já vám lidi ukážu jednu věc. Mě to odpojilo. Haló? Mě to odpojilo od serveru. Tak jdem lidi znova. Tebe odpojil server? Jo. Tebe hodím krumpáč, lopatu. A reklama. A ještě... Co? Reklama. Zase? Ano. Protože já asi natáčím, ale se mi do toho... Jeku, říkal si, že postavíme takový
že dneska postavíme a ukážeme lidem, jak udělat takový stroj, který ti dělá před sebou cestu, ne? Jo. A ne, počkej chvilku. Já když jdeme, vám tady ukazuju jednu věc. Tady ještě hovoří. LOL. Koukni se. Hello. Proč je tam dá Bedrock? A ty poznáš Bedrock? Ty ho poznáš? Já chci hrát. Teda hejku, já chci hrát normálně. Je spadl. Normálně? Tak počkej. Já taky padám. Já padám. Tak jsem už spadnul. Ty se padá, ještě ne. Já tady lidem spíš ukazuju heky. Kámo, to nejde vzít od toho týpka. Tak počkej. Tak za to, že jsem ti tady udělal bedrock, tak ti zlepším náladu. Chceš? No, tak jakože chci, no. Tak, dobrý, máme ten blok, který my potřebujeme. A jdem tady dělat radost týpkovi. Tak. Nám nevyšel příkaz, OK. Tak. Nám nefungují příkazy. What? Co se stalo? Lidi, nám nefunguje příkaz. Musíme to udělat přesto. Ale já nechci žádný příklad, žádný deku, já chci hrát normální. Jo. Aha, vlastně v té hře to nejde. Doprčit. Počkej. Tak tady ten blok mi je k ničemu, rovnou ho vyhodím. Neptej se ani, jaký to byl. Já ho vyhodil. Tak jo. Tak abys měl radost, tak já z tady toho místa. Počkej. Hej, napiš si někam. Počkej. Já si někam napíšu. Počkej. Hej, máš iron krumpáč? Nemám ironovej. Mám ten, co máš ty. Tak si ho radši... Jsem dal můj nejlepší. Tak si ho radši udělej ten iron. Proč? Protože se teďka stane něco, co bys nečekal ani ve snu. Možná ti trochu zmizí voda, ale to nevadí. Hej. Tak jo. Jdu napsat příkaz. A nechoď pryč z tvýho bunkru teďka na chvilku. Protože bych ti to neriskoval. Tak a teďka napíšem tady to. A teďka si napíšem tady to. Jsi připraven? Teď. Koukni se za sebe. Adame. Koukni se za sebe.
Prej ty, a jenom ta diamantová kostka celá. Wow. Proto jsem se tě ptala, jestli máš železný krumpáč. Mě to nebaví. OK. Stejně to budeš mít jenom na diamantu. Ale já nechci tady žádný, já chci hrát normální skyblock. Máš to ale diamant. To nevím. Mám tě ho smazat, nebo co chceš? Kamo, ten oheň nejde uhasit. Já ten oheň nemůžu uhasit, uhaš ho. Tak ho uhaš. Počkej, proč mi vypl operátora? Bro. Proč mi vypl operátor? No, vypnul jsem ti ho, protože ty furt děláš blbosti. Já ti nemůžu hitovat. No, nemůžeš. Chcípáku. Já to odpojím. Neříkej mi chcípáku. Hned mi dej operátora, nebo to odpojím. Ale tak já chci hrát normální Minecraft. Pojď hrát normální Minecraft. Tak jo, tak já ty diamant bloky vymažu klidně, jestli chceš. Tak je můžeš vymazat. Tak ale musíš mi zapnout operátora, abych to smazal. Ale potom slibuješ, že budeme hrát normální Minecraft? Tak jo. Ale já chci lidem ukazovat i nějaký věci. Normální. Tak už mi to ton. A počkej, od kdy jsem, jo, od tady ty. Tak vy zapni operátora. Jo, dobrý, OK. A nevypínej mi ho. Nevypínám. Tak a teďka napíšem. Tady to. Tady to. A tady to. Ne! Já dal omenem to. Dobrý. Ten příkaz se nepovolil. Dobrý. Tak a tady to. Dobré. Tak počkej, jak já vyhažu, co mám to? Štorčka. Tak. A proč nedeš teďka sem? Teďka kde jsem já? Hej, nedes mi sem. Moje. Nic nedělám. Týká mi to jitro. OK, lidi. Já si tady napíšu tady to. Pojď hrát normální Minecraft hacku. Tak počkej. Hej, ty si tady odstranil můj nekonečno vody. Tak sorry. Chtěl si, abych smazal tento. Já nemůžu za to, že to zmizelo celý. Já chci nějaký bloky. Hacku, vyhazuju ti tady bloky. Jo. Tak počkej, ale napíšu jenom příkaz. Počkej, já jdu k tobě, aby... Tady máš bloky, jo? Já se jdu koupat. Hejku, Koupu tady. Já si Haló? koupu. Nemůžu, koupu se. Co děláš? Hejku, co děláš? Normálně, teďka tady ukazuju lidem jenom, jak přežít. Já jdu na nedru.
Čau. Já jsem v nedru. Já jsem tak trochu v nedru. Pomoc! Jde po mně gaz! Jde po mně gaz! Co tu děláš? Co tu děláš? To je můj netherportál. Co tu děláš? Ty reklamy jsou otravný. Já nemůžu Počkej, what? Já chci blok. Proč mi Já nemůžu nic stěžit. Pako. Já nemůžu nic ani Já to asi odpojím už. Protože mě mega na to. No ale tak, hej, já chci hrát normální Minecraft. A Tak- ty furt děláš nějaký blbosti. Nedělám. Tak mi zapni operátora. Pokud ti dám operátora, tak si budeš, že už budeš hrát jenom Minecraft a že nebudeš používat žádný hacky. Taky jo. OK, máš poslední hack. Poslední hack? Na to zapomeň. Já natáčím na videjko. Pako. No, tak když máš videjko, tak si ho dělej sám. Já teď chci hrát normální Minecraft. A lidi mě zajímá, jak... Počkej, proč mám zaplý? Já mám zaplý pro PlayStationy. To nemyslíš vážně. Já To teďka... nemyslím vážně. Já mám teďka nastavení pro to. Nastavení? Já teďka mám nastavit pro to. Zabij mě, pros. Já se nemůžu hýbat. Nebo počkej, já to zkusím nějak vymyslet. Kamo, kam jdeš? Počkej, já si můžu změnit to. Nezabíjej mě, kokote. Počkej. Kde se nastavuje? Kde se to nastavuje? Já to rozběr. Mně to nejde. Je dobrý, už to mám nastavený. Dobrý. Kam se... Jak jde za tím netherportálem? Kámo, ty jsi fakt... Ty využíváš můj netherportál. Tak já to rovno deletnu tento. Než nevím, jaký složení to bude, to je super. On to nejde rozbít. Já potřebuji vodu. Kde je kbelík? Tady. What? Ta voda zmizela. Co to je? Dobrý. Netherportál je pryč. A co ty tam děláš? Kdy tady je Nether portál. Ten jsem ale spavnul já. A co? Pane Tohle bož. je můj svět. To je super. To je super, že využíváš, protože jak se teleportuješ zpátky z Nedru, tak ti to udělal tam. Tak běž do Nedru, jestli si věříš.
Kámo, to Hej, vidí. pojď hrát, Heku. Lidi, tak tady to bude všechno od prvního dílu. My se s vámi ročíme a ahoj.